Strana 12, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte. Juj, písemné dělení jednociferným dělitelem. Tak se do toho pustíme. Ačko je moje. Tak, co si zaškrtnu? Sedmičku můžu, sedm je větší než šest, tak to je bezvadný. Tak, a teďka ještě si odhadnu počet cifer, které budou ve výsledku. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže takhle, takže výsledek bude v řádech milionů. Tak, 7 děleno 6 rovná se 1. 1 krát 6 rovná se 6 a do 7 chybí 1. Tak. Sepíšeme další číslici, 8, Osm. 18 děleno 6, to je jasné, to jsou 3, 3 x 6 18 do 18 nechybí nic. 0. A teďka pěkně sepisujeme další. 5. 5 děleno 6, no tak to je 0. 0 krát 6 rovná se 0 a do 5 chybí 5. Sepíšeme další. 6. 56 děleno 6. Hm, nejbližší nižší násobek. 54, to je 9.

ten odsásek je dlouhý, abych sepsal to správné. Tady trojka, další je jednička. 51 děleno 6. Nejbližší nám se o 48. 8. 8 x 6, 48 a do 51 chybí 3 a ještě tady máme dvojku. 32 děleno 6, to je jasné, to je 5, 5 x 6, 30 a do 32 chybí 2 zbytek. Tak... To jsem vypočítal já no a ten druhý příklad nechám vám. Přerušte si video a vypočítejte příklad, který je zde. Máme vypočítáno, jdeme porovnat výsledky. Já si kontroluju svoje. 1 309 385, zbytek 2. Jo, to se, tam se mě to už nevyšlo, nechal jsem to tady dole. No a váš výsledek. 930 212, zbytek 6. Máte? No, když tak si zkuste najít chybu, a nebo můžeme pokračovat v dalších příkladech dělení jednociferným dělitelem, takže si přerušte video. Ano a zkuste aspoň jeden z těch příkladů. A kontrola, porovnání řešení, tak říkám výsledky. Ten první příklad 13 33 973, a druhý 9 955 533, zbytek 1. Máte zbytek 1? Bezva. Jdeme dál. Juj, další úroveň dělení písemného dvojciferným dělitelem. Tak, trojku, mm -mm, ta je menší než 14, nemůžu. Tak přidám osmičku. 38, to už je větší než 14, mohu. A teď si odhadnu 1, 2, 3, 4, 5, 6 cifer, bude mít výsledek. Takže nejvyšší jsou řády 100 tisíců. 38 děleno 14. Když by to bylo 2 14 to je 28. 3 x 3, 42 a to už je víc, takže to bude jenom dvakrát. 2 x 2 4 rovná se 8 a kolik chybí do 8? 0. 2 x 1, 2 a do 3 chybí 1, jasný. Tenhle ten zbytek částečný je menší, takže můžu pokračovat dál tím, že se píšu 107. 5 x to je 70.

A ještě dvě připočteme za chvíli. 6x1 je 6 plus 2 8 a do 9 chybí 1. Zkontrolujeme 12, je menší než 14. Fajn, ještě, že jsem tam nedal tu sedmičku. Tak teď jsem sepisoval 6, teďka budu sepisovat 3. 123, no tak pozor, 107 bylo 7x, 123, 8, 8x.

tak to nechám těch 8, A bude 8 x 4, 32, hele, do 32 chybí 0, trojku přičtu za chvíli, 1 krát, 8, 8 a 3, 11, výborně, 0, takže to bylo přesně a teďka jednu se píšeme, no takže 1 děleno 14 rovná se 0, 0 x 4 je 0 a do 1 chybí 1, 0 x 1, a no a takže tohle to je taky zbytek. Tak a já jsem vypočítal tenhle příklad, no a ten druhý nechám na vás. Tak si přerušte video a pokuste se o řešení. Tak a jdeme kontrolovat. 276 880 zbytek 1, mám ho tady a teďka vy. Výsledek 169 515, zbytek 22. Velký zbytek. Hm? Tak a podíváme se na poslední stránku. Tady jsou ještě další dva příklady. Tak si aspoň jeden vyberte a vypočítejte. Zase přerušte video a za chvíli porovnáme řešení. A jdeme kontrolovat. Tak, první. Příklad 724 273, zbytek 41. Druhý příklad 921 497, zbytek 8. Pane, tak jestli jste tohle zvládli, jak si myslím, že jsme si na tomhle cvičení pořádně procvičili písemné dělení jednociferným i dvojciferným činitelem na takhle velkých číslech.